Pro ty, co mě ještě neznáte, moje jméno je Jan Frík a chtěl bych vám povědět něco o výsledku svojí bakalářské práce, kde jsem se zabýval vytvořením formálních gramatik, které vlastně popíší šablonovací jazyk Laté a pak na základě těchto gramatik vytvořením pluginu pro platformu IntelliJ IDEA, což z těch editorů, který vás zajímají, je předpokládám PHP Storm. Nebo je to někdo, kdo plánuje ten Laté plugin používat třeba v RubyMineu? Mám tam jedno stažení z RubyMineu. Jsem asi omyl. Dokonce tam mám nějaké stažení i z PyCharmu. To taky nevím, jestli kdo plánuje používat s Pythonem. Každopádně to funguje, jo, protože ten plugin na té platformě běží krásně. Takže to nainstalovat úplně všude, když to dává smysl na rád pěč v Stormu, v IntelliJ IDEA. No každopádně k tomu pluginu. Co je podstatný, nebo já tady ještě tohle další slide. To vlastně bylo cílem té bakalářské práce. Cílem té bakalářské práce vzhledem k tomu, že jako probíhala v rámci katedry teoretické informatiky, tak primárním cílem bylo vytvoření formální specifikace toho šablonovacího jazyka, což znamená sestavení nějakých formálních gramatik, který popíší nějakou syntaxi toho jazyka. A v podstatě až sekundárně se ta práce zabývala jakoby využitím těch vytvořených gramatik za účelem vytvoření nějakého pluginu. Především plugin měl mě v zásadě tři věci, a to je zvýrazněvání syntaxe, kontrola té syntaxe vlastně v reálném čase na základě té gramatiky a pak by měl napovídat při psaní makér. Je důležité si uvědomit, že ten plugin je úmyslně napsaný takovým způsobem, aby jeho chování pokud možno co nejpřesněji odpovídalo tomu, co popisuje ta formální gramatika. To znamená, že v případě, že formální gramatika nic nepopisuje, tak se dá považovat za chybu, kdyby to ten plugin uměl. Ale pak by ten plugin neměl umět nic moc navíc, co není popsáno to formální gramatikou. Z toho pohledu se taky dá na ten plugin dívat tak, že on se snaží vidět to Laté tak, jak to Laté vidí samo ty šablony. Jo, to znamená, že nemělo by dojít k tomu, že nějaká šablona jakoby bude z pohledu Laté v pořádku, ale ten Laté plugin řekne, že je špatně. To by jako nemělo dojít, protože ta gramatika by měla přesně jedna ku jedný odpovídat tomu, jak se chová to Laté, a ten plugin by měl jedna ku jedný odpovídat té gramatice. To je další slide. Další slide je demo. Tyjo, to jsem ani nečekal, že tak rychle jdeme k demo. No. Jo. Já otevřu nějakou Laté šablonu tady. A jak je vidět, tak ta šablona je jako pěkně barevně zvýrazněná. Čímž ve výchozím jako si bere ty, no vlastně, no, ty barvičky si bere, že jo, standardní z toho vlastně, jak je nastavený HTML. A navíc se tady nastavují barvičky pro ty N-kový atributy a pro ty makra. To je tady třeba věc, která už jakoby navíc nad rámec té formální gramatiky a jakoby tím pádem špatně, ale to je jako jeden z mála ústupů, který jsem udělal k tomu, jako že je to špatně, ale jak se říká, jsem si ty uživatelé ocení. Tak třeba to, že tady zvýrazněná ta proměna, to je špatně. To by nemělo dojít. Protože to, jakým způsobem se zvýrazní ta proměna, to, jakým způsobem se jakoby parsuje na argument makra, to je jakoby nějaký další stupeň lexikální analýzy, který jakoby nelze obecně rozhodnout, jakým způsobem bude probíhat bez znalosti toho, co je tam za konkrétní makro. A protože ten jazyk se snaží být nezávislý na tom, jaký jsou tam konkrétní makra, tak tím pádem není možný obecně říct, že tohle je prostě proměna. Jo, to prostě tak v tom Laté není. Ale vidíte nějaký ústupek, zvýrazněnou tu proměnu, když je to špatně. Když tady budete psát ty makra, takže mě se napíšel jsem složenou závorku, automaticky napíšu tu další, takže já tady můžu psát a napovídá mi to jako z těch dostupných maker. A na rozdíl třeba od jakoby konkurenčních pluginů, co je třeba NetBeans, který má implementovanou podporu Laté, nebo třeba i jak je naimplementovaný Twig pro PHP Storm, tak tenhle ten plugin z důsledku toho, jak je navržená ta formální gramatika, tak provádí i syntaktickou analýzu. To znamená, že tady vidíte, že to svítí červeně. A proč je to červeně? Protože on ví, že to for each makro je párový a že tady prostě musí to makro být ukončený. A to buď tou zkrácenou syntaxí, kterou teda nevím, jestli někdo z vás používá to v praxi,
A je moc nemám rád, protože je spíš nepřehledný, ale občas se hodí. Nebo tady prostě musíte vypsat to for each. Jo? A v případě, že to máte napsané nějaké spárání párově, tak je to vidět, že to, je, že to krásně zeleně. Neblázni. Jo, v případě, že používáte vlastní makra, to znamená, tady bych měl třeba nějaký my super cool makro for CSS. Byl tady nějaký mine CSS, bych měl nějaký styl. Tak se všimněte, že on to potrhne červeně. A proč to potrhne červeně? Protože on to makro nezná. Takže to nejde, tak na to unknown makro. A on to makro potřebuje znát, protože když ho nezná, tak on neví, jestli je párový nebo nepárový. Protože neví, jestli je párový nebo nepárový, to není schopen rozhodnout, jestli je to syntakticky OK nebo ne. No, takže já když tady dám přidat to makro jako unpaired, tak už je to OK. Bych tady vytvořil nějaký takový podobný makro. My super cool makro for JavaScript, který bych tam inkludoval JavaScript. A to makro bych přidal jako párový. What? Nějaký bug asi. Na každém něco svítí, už to svítí jako špatně, že tam jako chybí to koncový makro. Znamená, musím napsat to koncový makro, nebo to makro samozřejmě můžu obecně, to platí pro všechny makro, že ho můžu zkrátit takhle. Že vlastně jako to for each makro, že taky já nevím, jestli teda někdo používá, to nedává žádný smysl. Ale z pohledu syntaxe to můžete zeptat takhle. Jo, jako normálně, a normálně z toho se to jako přiloží, to máte, to bude fungovat, ale jako iterujete a vevnitř nic neděláte, tak já nevím, jestli to hodí často. Dovolím si představit situace, kdy se to hodit může, protože tam teda může být nějaký iterátor, který může něco dělat, ale jako, tak šablony prostě nás nepište, aby jako iterátor vlastně řídil nějaký magický chod něčeho. Ale jako taky to bude fungovat. Co je dobrý, takže v případě, že si to makro přidáte jako vlastní, tak potom jako už vám to normálně ty makra napovídá, že už jako nerozlišuje, jestli byly vlastní, nebo jestli tam jsou nějaký ty vestavěný, ale že normálně je to zahrnutý jakoby do toho napovídání. Že vám jako ušetří zrovna u takhle super cool dlouhýho názvu, vám to ušetří jako hodně psaní. Pak tam jsou ty normální ty n-kový atributy. To si asi můžete všimnout. A tohle je třeba věc. No takhle, tohle je vlastně ještě v pořádku. Můžete se všimnout, že to svítí jako červeně. Jo, a proč to svítí červeně? Je to proto, že to makro nif je párový a párový makro musí být vždycky zavřený. A aby se zavřelo, tak se musí dohledat ta koncová značka a to tady chybí. To znamená, že to prostě to není syntakticky v pořádku. Jo, takže já to buď můžu zavřít zase takhle, nebo tady prostě musím dopsat tu koncovou značku pro div. A stejně tak tady můžu použít nějaký vlastní my super, jo. Všimněte si, že tady nám to nabídne jakoby jenom to my super cool makro for JavaScript a ne to for CSS, protože s těma n-kovejma makrama se jakoby automaticky používat jenom párový makra, takže to nabídne jenom to jakoby to for JS. Tady si můžu něco napsat. Ne, to platí obecně, hnedé. Jako tak, jak je to my super cool macro for JS, tak to makro je definovaný jako párový a pro úplně všechny makra v neté platí, že z pohledu syntaxe tam může být to inner a tak. Oproti tomu, kdybych tady měl třeba to makro href, což je takzvaný, já tomu říkám, ryze atributový makro, to znamená, je to makro, který je atributový, ale není atributový jako důsledek toho, že je primárně párový. Jo, je to pako, který jako jde napsat jenom atributově, nelze napsat prostě href. Ještě nedávno toho stopnete působilo nějakou jako šílenou bullshit chybu, už teda být fixil, že to hodí nějakou jako pěknou chybu. Ale jako je to prostě, nejde to makro tak použít, protože je to tak prostě to ryze. Jo, a to je právě zase tady ty ryze atributový makro, tak tady není nic jako inner href. Jo, to jako, už tady napíšu. Tak to je, jo, potrhnete, to je chyba, OK. Jo, attribute macro cannot be used with prefix. A protože on ví, že prostě z pohledu syntaxe to ryze atributový makro nelze používat s těma prefixama oproti těm párovým, který jdou používat s prefixama. Opak, když půjdeme do nastavení, tady dáme colors,
Colorus. No tak tady normálně vyjdeme latte. A můžeme si tady prostě nastavit ty barvičky. Jo? Co je třeba věc, která nebude fungovat, tak jakoby možná někdo očekává, že já když tady napíšu skript, to skript zase musím zavřít. To už je třeba jakoby rozdíl oproti tomu, jak funguje latte. Tak tady jako správně, když napíšu nějaký jiný tak dovnitř, tak ten tak se jako nebude zvýrazněný jako tak. Jo, ale když tady napíšu prostě var, jus je něco, jo, tak to nebude zvýrazněný jako JavaScript. A proč to tak je? Je to důsledek toho, že ten plugin je navržený na základě ty formální specifikace. A já kdybych tady napsal, já nevím, tady nějaký var, jus, bla, bla, blbost, tak tohle je jako syntakticky nevalidní JavaScript. Takže já kdybych to s tím pracoval jako s JavaScriptem, tak já bych to musel potrhnout, že to je špatně, že jo. Jenomže z pohledu latte šablony to není špatně. Jo? Byla by to, já bych tvrdil, že to je špatně, přitom jako latte tohle to v pořádku zpracuje. Znamená, já bych jakoby si hrál na to, že jsem moudřejší, než jsem ve skutečnosti. Já bych tvrdil, že mám nějaký znalosti, které já nemám. Stejně tak obecně, prostě když mám tady nějaký var, jes, něco, var, něco, jo, tak jakmile tady vypíšu nějakou proměnou, tak v této situaci, já i kdybych se to jakoby snažil parsovat jakoby JavaScript, tak já dejme tomu, jsem ještě schopnej tušit něco o tady tomhle tom. Ale jakmile já vypíšu jako první proměnou, tak já už nejsem jakoby spolehlivě schopný říct vůbec nic o tom, co následuje. Protože tady tohle mohl vypsat naprosto cokoliv. A mohlo to jakoby ovlivnit libovolným způsobem prostě tu syntaxi toho JavaScriptu. Mohlo to libovolně ovlivnit ten stav toho syntaktického analyzátoru, kde se zrovna nachází. Tím pádem nelze spolehlivě o tady tomhle tom dalším kusu jakoby nic prohlásit. Jo. Stejně tak, možná to jako není všem úplně jasný, ale já když tady otevřu... Stejně tak, že já mám PHP soubor, já tam jako, k čemu se to dá přirovnat, jo? Všimněte si, že PHP Storm ten div zvýrazně jako HTML tag. On ve skutečnosti typuje, on neví, jestli je to HTML tag. Jo? Tohle to je prostě problém těch jazyků, že z pohledu PHPčka tohle to není HTML tag. Tohle z pohledu toho PHPčka je to nějaký řetězec. Protože tenhle ten soubor CPHP mohl být inkludovaný nějakým jiným souborem a z pohledu prohlížeče tohle to může být třeba uvnitř HTML komentáře. To znamená to, že PHP Storm to zvýrazňuje jako HTML tag, je sice strašně praktický a užitečný a asi chápeme, proč to dělá. Já to taky chápu. Ale z pohledu té jakoby exaktní syntaxe je to špatně. Jo? Takže je potřeba si uvědomit, že ten plugin, protože byl primárně vyvinut pro potřeby teoretické formální analýzy, tak on se chová podle té teoretické formální analýzy. Nicméně, jak někteří z vás můžou správně hádat, tak bakalářskou práci snad brzo obhájím a poté se konečně dostaneme do té fázy, kdy se jakoby změní ty priority a dostaneme se k tomu, že budeme moct řešit ty věci, které jsou užitečné a ne ty, které jsou správně. Takže jako ta doba nás čeká. Není to úplně tak jednoduché. Já tady mám takový test jsem si tady připravil. Je to test s křížením HTML tagů, což je taková věc, která v latte funguje takovou magickou heuristikou, tak mě zajímá se, jestli někdo někdy zjišťoval, jakým způsobem to latte jako procesuje. Jo, takže já tady vždycky tady bude příklad HTML kódu a otázka bude znít, jestli ten kód jakoby skončí v latte parse chybou nebo ne. To nic jiného mě zajímá, jestli latte vyhodí laděnku a bude to jako parse error, nebo jestli to bude OK. Co si myslíte o tom prvním kódu? Myslím, že jo, přesně, tohle je úplně obyčejný text, protože by do toho latte nějak jako nadával, tohle přece není, protože by dokončil parse chybou. Takže tohle je v pohodě. Tohle už je trošku jiná situace, protože navíc je tam jakoby n-kový atribut, to znamená jakoby už to není obyčejný HTML, tak ale je to takový n-kový atribut. No to bude chyba, protože závěrečný tak. Přesně tak, tohle bude chyba, to jsem to vlastně už tam ukazoval, protože tady bude chybět ten závěrečný tak, takže je potřeba najít ten závěrečný tak. A když tam není, tak to skončí chybou. Dal se už jsem tady taky vlastně měl, že jde ta alternativně zavřít takhle zkráceně, takže tohle to bude v pohodě. Tohle je podobná situace, ale my jsme tak u P, tam máme tak meta. Jako udělá i to z pohledu latte nějaký rozdíl. Předpokládejme, že běží latte v HTML módu. To bude taky chyba, protože tam myslím, že víme, že taky v HTML módu. Meta není párovej tak,
Lepe má natvrdo nadefinovaný whitelist, podle kterého se rozhoduje, jestli ten tak musí, jako, jestli jako prostě musí tam být ta párová značka nebo ne. Je tam, je to, bere si to ten whitelist z toho HTML, respektive tak už je to skopírovaný, protože Lepe je oddělený. Takže tohle to projde. To je zajímavá otázka, jestli v HTML módu projde tady tenhle ten zápis. Mám zaplý HTML mod, ale snažím se s tím pracovat, jako s XML tím zápisem. Přesně tak, míchá to a projde mu to správně. Velete to koncový lomítko jako tam ignoruje. Není to tak jako tak super striktní. Nehledě na to, že na tohle HTML 5 specifikace vlastně poklidně povoluje. To je případ, kdy už je ten koncový tak a ten koncový tak se liší názvem. Někdo říká, že projde, neprojde. To skončí chybou. Protože ten název toho počátečního koncového tak už se musí vždycky shodovat. Tohleto tak je hodně zajímavý příklad, tohle si myslím, že je jeden ze stěžejních. Tady je jako jasně vidět, že my otevíráme ten tag table a zavíráme tag table, že jo. A je tam nějaký ten párovej n-kový atribut. Ta otázka zní, jestli uvnitř toho může být ukončovací značka jiného tagu takhle volně. Kdo si myslí, že to skončí chybou? No, já myslím, že většina lidí si myslí, že to projde, a tohle se jednoznačně skončí chybou. Tohle se skončí chybou na tom, že on prostě při té heuristice, jo, to je jen důležitý, že ten tak, který si koncový, on se hledá heuristika, jo, ta heuristika ne vždycky uspěje, proto je to heuristika. Jo, je to tak složitý problém, že to nejde řešit deterministicky, jako nějak spolehlivě vždycky najít řešení, a on prostě jakoby se snaží typnout, kde by ten tak mohl jít. A tohle je situace, kdy on si řekne, aha, to vypadá, že už jako beznadějně, tak to vzdám. A řekne, že prostě to je chyba. To je podobná situace, ale uvnitř toho párového elementu A je počáteční značka elementu B, ale element B je párový. Otázka zní, je to problém nebo to není problém? Projde to proto, že ten element B je považovaný. Nebo projde to proto, že ten element A automaticky uzavře ten element B. A ten element B je automaticky uzavíratelný, protože je to obyčejný element a nehledá se na něm ta párová, nehledá se na něm ta, prostě není na něm atributový makro. Tohle je hodně podobná situace, ale liší se to v tím, že uvnitř není A, není Bčko, ale je tam Ačko. Otázka zní, je to rozdíl nebo to není rozdíl? Kdo si myslí, že tohle se skončí chybou? Nic, to je celá šablona. Já už odmítám hardware. Dobrý jazor, že? Tohle to skončí chybou. Tyjo, já mám vždycky rád, že to typnu správně sám. Tohle to skončí chybou, protože ten koncovej Ačkový tak uzavře ten Ačkový tak uprostřed a ten jakoby ten první počáteční, který potřebujeme minutně zavřít, tak na něho už jakoby nezbyde ten koncový Ačkový tak, který by ho zavřel. Tyjo. Začíná být takový hnusy, že? Jo. Tady jsou s tím otázky dokonce dvě. Jestli toho, co to projde, tady už to začíná být trošku divoce křížený. Že je tam uvnitř, jakoby je tam ten, jsou tam na konci dva ty Ačkový tagy, a ten jakoby ten vnitřní je otevřený jiným tagem, ale ten je uvnitř atributu, ta makra párovýho. Takže jakoby je to krosnutý. A otázka zní, jestli toho, co to projde, a v případě, že to projde, tak se zkuste zamyslet nad tím, jestli ten if obalí to celý, nebo jestli jakoby to poslední Ačko zůstane jakoby mimo ten if. To projde, ten poslední Ačko zůstane mimo. Tohle to projde a obalí to úplně celý. To, že to Ačko je uvnitř toho makra, je úplně irrelevantní pro tu svolu té heuristiky. Heuristika nezajímá, jak jsou ty taky zanořený, ona prostě jenom bere, v jakém pořadí tam jsou umístěný. To znamená, že tady tohleto Ačko, ten koncový Ačko je tak ten první, zavře ten druhý otevírací a tohleto se korektně namapuje na tady tohleto. Wow.
Jo, to jsou hnusný. Jo, tak tady jasně vidět, že tady jakoby tohleto Ačko se snažíme zavřít tímhle tím Ačkem, ale uvnitř je tady nějaký Bčko, který se snažíme zavřít dvěma Bčkama, ale ve skutečnosti je to, se vypíše vždycky jenom jedno Bčko. Ale to neprojde. A neprojde to v tomu, že jak jsem říkal, tak to, že ty tady jsou zanořený uvnitř nějakých element, jako uvnitř nějakých maker, a aplikují se na nějaký pravidla, jako třeba, že některý se nikdy nevypíšou, nebo že se vždycky vypíšou jenom jedno, je úplně irrelevantní. Vyjímá nás jenom pořadí. To znamená, že tady tohleto Bčkový makro, teda tenhle ten Bčkový tak ten první, bude zavřený prvním ukončovacím Bčkovým tagem, a tenhle ten Bčkový tak se pokusí zavřít ten první Ačkový tak, který ale nutně musí být zavřený správně, chyba tak skončí chybou. Wow. Ale poslední. To nesouvisí už přímo s křížením tagů, když jsem to na tvůj změnil. A je to otázka, jak se na té poradí s tím, že se do atributového makra pokusím tímhle s tím způsobem narovat makro normální. Skončí to chybou nebo to projde? Tohle co projde. A jo, zelený, doufám, že jsem měl pravdu. A proč to projde? Projde to kvůli tomu, nebo takhle. Kdyby okolo toho ifu byly uvozovky, třeba jednoduchý, aby to vůbec nekolidovalo, tak by došlo k tomu, že celý ten if by se bral jako argument toho n-kovýho makra a bylo by úplně jedno, že tam jsou nějaký jakoby makra. Protože uvnitř atributového makra se nikdy nevyhledávají normální makra. Ale ty uvozovky tam nejsou. To znamená, dojde k tomu, že no, ty jo, to jako makro v makru. Není to makro v makru. Dojde k tomu, že to nhref jakoby, je to jakoby makro, který má prázdný argument. To znamená, že tam se tam bude snažit volat něco jako control link s prázdným řetězcem. A to se bude snažit escapeovat. A zatím se bude snažit vypsat ty tečky obalení tou podmínkou. Takže to jsou jakoby dvě makra, které jdou za sebou. Jo? To znamená, jakoby to první, to, tím if makrem se ukončí to n-kový makro a bude mít jakoby prázdnou hodnotu. Umí to vlastně? Samozřejmě. Všichni si myslí, že jsem trávil tu bakalářskou práci tímhle. Jo, tady ještě jakoby jeden pohled, jakým způsobem... No to je jedno, ale já jsem dělal bakalářskou práci, kde to musel projít, chápeš? Ale jako jasně, máš pravdu, že to nejsou, že to není úplně typický příklad šablon, který jsou jakoby dobře vidět v praxi. Tady ještě jeden jakoby pohled na to, pro jak se jakoby liší třeba zpracování twigu z toho, dejme toho pluginu a latte. Jako na první pohled to vypadá poměrně podobně, že jo. Jsou tam nějaký elementy a je tam nějaký jakoby for each. Oni tomu teda v twigu říkají for a mají pro to jinou syntaxi a je to celý takový jako, že jo, složitější vývoj proměnných. Nějaký end for, ale jako v podstatě to vypadá jako hodně podobně, to hodně analogický příklad. Ale tam je jeden zásadní rozdíl. A ten rozdíl je v tom, že v twigu se na to dá dívat tak, že to, co je teďka označený oranžově, tak to je twig. A to, co je bílé, ty ul, li a ul, tak to je HTML. Jo, to znamená, to je jakoby, je to snippet jednoho jazyka, snippet druhého jazyka. Snippet jednoho, snippet druhého. Nicméně to není případ latte. V latte je celý ten blok je latte. Nedá se na to v žádném případě dívat tak, že by jako latte byly jenom ty makra a ty elementy nebyly latte. Tak se dá dívat na twig, tak se dá dívat na takový ten ještě horší šablonovací jazyk. Smarty, jasně. Nicméně díky tomu, že David implementoval atributový makra, tak už se na to latte nedá dívat. Latte je prostě to celý. A díky tomu je třeba problém jakoby implementovat snadno a přímočaře. To, že se vám napovídá v tom pluginu HTML tak, jak to normálně znáte. Je to proto, že v tom twigu to HTML tam jako, to jsou normálně pořád HTML bloky a do nich jsou akorát naházený ty twigový bloky. Ale v latte to tak není. V latte je to celý, latte šablona. A žádný HTML bloky tam nejsou. Jo? Jako já nemůžu jakoby předat kus toho HTML bloku jakoby kontrolu nad tím blokem tomu HTML pluginu. Protože tam není žádný HTML blok, který bych mu mohl přidat. To už není zajímavé. Takže CTRL END. Nice. Takže já jsem to možná nezmínil, možná jsem to měl zmínit.
Jak už jsme na posledním slajdu, takže slajdy došly, takže budu mluvit jenom tak improvizovaně. Jaký jsou teda vlastně omezení toho pluginu zásadní? Oproti tomu, jako jakým způsobem je exaktně zpracovaný Latte. První věc je, že jak jste viděl, jak jsem se vám snažil ilustrovat na těch příkladech, tak to, jakým způsobem se zpracovává heuristicky to křížení tagů, není úplně triviální, především kvůli tomu, že se úplně ignoruje jakoby ta hierarchická struktura, která je daná těma makrama, a že tam záleží na tom pořadí. Jo, to znamená, jakoby tam se staví dva paralelní stromy, které jsou vzájemně jakoby z pohledu struktury kolizní, že nejsou jakoby kompatibilní. To znamená, nejde to jakoby projít jedním jakoby top-down průchodem, ale zase muselo by se to projít různýma top-down průchodama, nebo ten jeden top-down průchod udělal tak vůdu chytré, jako to udělal David Platé. PHPčku. Co to ještě znamená? Tady mám ještě takový další příklad. Co to teda znamená v praxi pro ten plugin? Ten plugin, aby to vůbec jakoby mohlo řešit, aby se to vůbec dalo z pohledu formální gramatiky nějak popsat, tak on na to HTML klade stejné omezení, jaký na něho v podstatě klade XML-ko. To znamená, že všechny párové tagy musí být striktně omezený a striktně uzavřený. Musí se tam shodovat ty názvy otevíracích a koncových tagů. A jediný, v čem je to jakoby volnější, že oproti XML-ku, že jakoby ty elementy, které jsou nepárový, to znamená jako img, meta, tak je tam prostě wide list těch elementů, který jakoby dovolí napsat bez té koncové značky, a naopak, kdybyste tam tu koncovou značku napsali, tak by to byla chyba. Ještě bychom se mohli podívat, já tady to v tomhle projektu mám zrovna speciálně příklad, už to je poměrně unikátní a těžký najít jako v reálném světě. A teď když se podívám na ten page renderer, tak tohle je šablona, kterou jak to je těžký najít pak. Ale našel jsem šablonu, na který se ten Latte plugin jako sám zabije. Jo, že tady svítí to červeně, protože ta Latte šablona je v pořádku. A ten důvod, proč na ní umře, že to je šablona, kterou totiž nezvládá pořádně ani Latte samotný. Všimněte si, že já tady mám úplně nesmyslně, jakoby to if tots, celý tady ten aside mám obalený prostě jakoby jako normálním makrem. A kdybych já to smazal a napsal to tak, jak by to napsal normální člověk, tak tady by napsal, že jo, n if nějaký ta condition. Nicméně tohle je přesně příklad reálné šablony, která je tak složitá, že ta heuristika Latte pro dohledávání koncových elementů selže. To znamená, tohle je jakoby z pohledu člověka OK šablona, ale protože já tady jakoby vypisuju ručně nějaký ty koncový a otevírací značky a vypisuju je v jiném pořadí, než by to Latte potřebovalo, nebo respektive vypisuju, myslím, o jeden UL element navíc, nebo prostě je to tak složitý. Tak tahle ta šablona, tak jak je teďka napsaná, s tím atributovým makrem, skončí v Latte parse chybou. Jo, to znamená, ta šablona je tak složitá, že prostě ani Latte to nezvládne a musí se jakoby fallbacknout na to, že se to prostě napíše takhle ručně. Protože on nedokáže jakoby dohledat tady ten koncový element. A stejně tak, jako tady vidíte, že to, ten plugin na tom taky řve, protože tady ty elementy prostě nejsou pouzavíraný, tak jak by očekával. No, tak to je podle mě jako nejzásadnější omezení. Ale já jsem byl překvapený, že reálně to vyskytuje poměrně málo kdy. Když jsem proklikal jako mraky zdroje, co máme ve firmě, tak mě překvapilo, že všichni naši kodéři píšou tak dobrý HTML, jako, že to omezení, jako, že to všechno musí být striktně jakoby XML-kovým stylem, ne takhle zamíchaný, je to tady v tomhle speciální případě. Co? Přesně tak. Ale je to z toho důvodu, že to nejsem schopen jako formálně vůbec popsat jakoby tu heuristiku, která je v Latte. Já si myslím, že to... No prostě to nejsem schopen popsat. Chcel bych na to použít nějakou voodoo gramatiku, což by úplně ztratilo pointu, protože důvod, proč se vůbec používají gramatiky, je protože jsou omezený. Ta omezenost je ten důvod, proč je používáme. Ta omezenost je to, že je ten důvod, díky čemu se nadělá nějaký analýzy, generovat z toho parasery, které jsou rychlý. Kdybych použil nějakou super cool gramatiku, která umí úplně všechno, tak ta gramatika bude úplně na nic, protože z toho nebude vygenerovat rychlej paraser a nebudou nad tím dělat žádné analýzy. Ta gramatika, která je tam použitá, je gramatika, kterou jakoby podporuje ten pro tu platformu, když se píše parser, tak buď se je možný ho napsat ručně, nebo je ho možný vygenerovat pomocí pluginu, který se jmenuje GrammarKit. A ten GrammarKit umí vygenerovat takzvaný parsing expression gramatiky. Parsing expression gramatika je úplně superová gramatika, vymyslela v roce 2004 nějaký Brian Ford na MIT. Existuje proto hromada jako generátorů parserů. Takže třeba tak, když mám jako tu gramatiku, tak jsem schopen asi tak za minutu vygenerovat paraser třeba Latte, protože JavaScript. Takže se s tím můžou dělat jako další půl věci.
A je to hlavně gramatika, která na rozdíl od těch jakoby klasicky formálních, to jsou bezkontextová gramatika, by typicky byla volba jakoby formálních lidí na univerzitě, tak oproti ním je ta gramatika navržená tak, aby se dá prakticky používat. No, to znamená, že to, co já jsem, ta gramatika, která je napsaná taká prolaté, tak má dejme tomu 10 stavů. Kdybych to samý napsal pomocí bezkontextové gramatiky, tak můj odhad je, že by to zcela nutně měl několik set stavů a pravděpodobně několik tisíc stavů. Takže díky tomu, že ty gramatiky vůbec nejsou jakoby stavěny na to, aby pracovaly s nějakým větším počtem terminálů. A já zcela nepřekvapivě pracuji, jako používám jako terminál byty. To znamená, že mám 256 terminálů. Což je prostě něco, co jako ty klasické gramatiky jako těžce nezvládají. Pak tam jsou ještě nějaký, když si přečteš moji bakalářku, jak tam jsou ještě nějaký další příklady, které si ty klasické gramatiky úplně jako brutálně vlastně dělám zuby. A prostě já jsem schopen PEG, parsing expression gramatice nás pomocí, já nevím, 4 řádků, 4 pravidel, tak bych potřeba na to šel 400 pravidel, abych to samý napsal bez kontextové gramatice. Ano, mám dokument, který se jmenuje Beyond Thesis a ten dokument popisuje, jakým způsobem zjednodušit gramatiku laté, aby nebyla tak zprasená, ale odstranit nějaký anomálie, které v té gramatice jsou. Jednak jsem tam teda samozřejmě, jak jsem zkoušel 1001 jako krajní případů, tak jinak jsem repertoval nějaký bugy, který už, já myslím, že jsou tam všechny opravený, že to byly většinou nějaké drobnosti, tak než jsem to stihl opravit já, tak to opravil David. Zmál to jsou takové ty věci, jakože mě napadlo, jsem si říkal, co by se stalo, kdybych tady použil href? Jo, a to se na tom úplně umřelo. Nebo co by se stalo, a tak jsem zkoušel spoustu věcí. Jo. Když člověk prochází domů. Takže jako jednak výstupem z té práce jako pro užitek meta, jednak jsou z toho nějaké opravy, nějakých krajních případů, který očividně nikdo nikdy přede mnou neprošel, třeba mě třeba překvapilo, že nikdo neskoušel použít makrohref. Já možná zkusil a nevadilo mu, že ta chyba, která tam je, tak jako, že to není exception, ale že to nějaká jako fatal error PHPčka prostě, že to jako nebylo, jakože to prostě nebylo špatně, že to bylo špatně zpracovaný. A další výstup je teda, že mám dokument, který popisuje nějaký, budu psát z toho RFCčko, na to, jak jako zjednodušit nějakým způsobem gramatiku a to je udělat víc konzistentní. Takže to je taky v plánu. Další dotazy. No? A šlo by tam nějak implementovat skladání bloků? To by zrovna šlo pravděpodobně velmi jednoduše. Je to můj odhad. Ale jakoby, to si myslím, že půjde jednoduše. Já celkem dost používám, že jsem na to hned potom samo nainstaloval. To je pravda. Já totiž mám takový problém, že já jako už několik měsíců vůbec neprogramuju, takže já furt čekám, až ten plugin taky zkusím. Já jsem ho rozeslal 20 testerům, aby ho testovali za mě. Někteří z nich dokonce, ti nejlepší z nich dokonce i napsali nějaký feedback zpátky, že jsem díky tomu opravil nějaký drobný chybky, které tam byly. Ale jak toho, co je tohle věc, já si myslím, že půjde nainstallovat docela standard. Zrovna teď v tomhle stavu určitě. Výrazně se to zhorší, v případě, že se rozhodnu někdy doimplementovat a že budu potvrdovat i tohleto HTML, který ještě tak, jako kdy se tady elementy házají náhodně. Protože teď jako by se s tím, teď je jako proč tak striktně udělaný, že teď se na té číslo dá krásně postavit strom, že jo. Že máš strom ten HTML elementu a strom maker a ty stromy jsou jakoby mají, je to prostě jeden strom, to dá do jednoho stromu. V případě toho to prostě nejde dát do jednoho stromu. Nebo jde částečně, já vím jak to udělat, to už jsem měl rozepsaný, ale bylo to nestabilní, tak jsem to do té bakaláře nedával. A naštěstí jako ten grammar kit je tak chytrý, že jakoby chápou, že ne všechno se dá dobře působit gramatikou, to znamená, on podporuje něco, čemu se říká externí pravidla, což je v podstatě o tom, že já můžu, že nějaký pravidlo tak složitý, že ho nejde rozhodně popsat jakoby pomocí těch gramatických pravidel, tak ho prostě můžu napsat normálně v javovým kódu. Což možná je přesně taky ty věci, které nejdou prostě rozhodně gramatikou popsat. Super, já bych popojil, že máme asi super. Tak on to.